Na který mám kliknout já? Já Podle nevím, mě. já se pustím ze, nevím, z jihu. Jdu taky Tak na jich. ten se Na jih tváří, že máš. je blíž. Jo, no, tak Sakra tady je jsou to noviny. špatný a ještě k tomu jsem na severu. Jer. Tak kde to mi zůstává, když jsem to dělal? Jep. Vidím střední. Pacha je tam kýžel. Ale to jsou zase ty my, co měli. Jo, to to jsou byly zase samý tanky, samý tanky, tanky. Neodhadl jeden bomby kýžel. a her na ně, kluci. Jsou pořád Dobrý, mám tintiny, navigujte, označujte. Přímo na jo. Na respawnu, přímo na respawnu. Jo, oni měli toho čefího. Ale mají tam asi tři Ačka, jo. Jo, takže bacha na to. Dosa dost těch mají těch Aček. Tak, no, tak se pojďme nasrat kdo má bomby, průlet, lákačka. Teď se všichni tak nějak perfektně skřížili mezi těma spawnama. Jo, víceméně jsou teďka u toho víc na jihu. No. A to je zmu od sluníčka. Jo, furt mám označený to Kigo. Já mám taky Kigla označený, nevím jestli je to k čemu. Je to k čemu, protože jsem nad něma a nevidím. Také nevidím. Místo na 200 metrů je vidím, co má na cloud. Aha. To ještě daleko. Ale je dobrý, že to tyhle člověče, když tady vyhlásím, zautočte na něj, tak vidím, že má kýglblice. Jinak zatím nevěděl jsem, že to je kýglblice. Jo, že to je protiletadlák. Jo. Už vidím. Tak kdo z vás tam jde? Pěkně. Je tam další? Je tam ještě jeden, no. Jo, je. Jdu 4 tady po druhé. Zkusím ho najít. Letím. Vždy se daří po tom poli. Poli. Takže letadla nemají, kluci? Ne. Vidím tygra. Jo. Co ty kýgly? Oni došli kýgly? Hej, ten byl asi jedinej. Fakt jo, tak jo. Tak já jsem taky vybrat nějaký tank. Žádný tak. Se neozývá, takže. Nikoho nevidím. Jo, jeden. Já už mám jednu inteligenci, tady teďka od Fernýho. Krásně. Nevím podle čeho se to udává, ale... Takže máš označený tank, který zabije letadlo. Aha. Zatím přes Blade. Panther přede mnou. Sherman mrtvej. Hitler, tady to je 32 přede mnou. Musím si být nasraný. Hle, klidně možná to někde zakempěte a odpočíš, jako tady přejmu, nechcípejte zbytečně. Tady přede mnou, to je 32. Panther tuhej. Hezky. Jedu na to je 32. Pustil já jsem tam. 32, děl střelec tu. Měl bych jim jít tady ze zadu pěkně. Ježíš Čendo, já jsem tam pustil děl střelec tu, jedeš k němu? Ne, dobrý, já jsem dost daleko. Jestli jsi to poslal na něj a ne na mě, tak... Hoří po druhý. Je po něm pěkně. Já jsem ho zničil, ty vole. Poprvé v životě jsem zničil tank dělostřelectvem. Jaký to je pocit? Úžasný, protože jsem kurva vždycky píčoval, vždycky jenom zásah nebo něco, víš? A je. IS2 tady je. IS2. Ty vole, hrál jsem jí jenom do prdele. Oběruji jí dozad. Nemám kanon. Já ji zatím nevidím, ale jsou tam dva, Pershing. Pershing, bacha, bacha, točí. Ty vole, a zase hit Pershingovi.
A on měl taky naštěstí. Hele, já jim to skočím vysvětlit tady, doufám, že... Přímo přede mnou. Když tam hodíte bomby, máte double kill. Zase, vole, jak jsi střelil, mezi Bčkem... No... Najdi Gunnyho Duffera a mezi nima. A najdi Gunnyho Duffera a na ně. Takový trouhelník mezi náma. Máme na prvě, dívej. Dumper je má před čumákem, já je tady v obědu. Oba dva mají kritik. Jo, já jsem dal oky. Artilérku, přiznejte se. Bacha, Pershing, Gunny. Hlavně nevčítej, jak to dáme s čistým štítem. Jo, zásah. Ty vole, to je. Azim! Jste byli moc blízko, asi si dál, že jsem byl vás. Ty vole, vy jste mnou zabili. Uplínka mi řád, nebudu. Hotovo, kluci. Jakože 8-0. Vzorně. It's fucking gangbang. No to bylo co uhrál. Ty krásu. No tak to je taková příjemná tečka za tím naším večerem. Neplánovaný večer s příjemnou tečkou. No dobrý, ale už si pomalu začínáme tady rozumět, je to dobrý. Jo. Tohle byla moc hezká spolupráce, jako to. Akorát by nám na hlavu nemuseli házet bomby naši, ale to nevadí. Mu se nevyhne, že co, to je... Když se tácí les, tak lítají střísky. Jo, jak říkají tady u nás, když se kácí pes, lítají řízky. Přesně tak. Dobrý. Tak jo, tak no, dík, mějte se. Ale tak taky jo. Díky, to bylo celkem dobrý. Čau. Čau, díky.